Beskýde, Beskýde, kdo po tobě jde? Černooký bača, ovečky zatáča. Černooký bača, pravého úhlu. Chci menší trochu. Jo. Já bych řekla, že jo. Tak se 26, 25, 24, 25, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sportovní typ, zapínám zvolna tepláků zip, začínám dýchat, začínám žít, teď mi jen zbývá do Prčice jít. Mě láká velice pochod Praha Prčice, zakoupím si střevíce a v bytě vyrazím. Jsou plné pohody, ty dálkové pochody, bez chleba a bez vody já k cíli dorazím. Energeticky chodí návěstí ve Frejštatě. Jistě, všechno bude. Jistě, jako. Ještě nejsme poslední, kurňa. Ale před náma, před náma samé jedničky. Jsou plné pohody, ty dálkové pochody, bez chleba a bez vody já k cíli dorazím.
bylo? Jak bylo? Vedro bylo. A dneska je taky docela teplo teda. Myslím, že by to mohlo být horší. Tak co? Ať se Tvoři, nenakřápej se. Ale já ti možná potom poděkuju za ten dokument. No, to bude pěkné. Si píš. Já jsem tady ještě nikoho neviděla lítat s foťákem, kromě Janečka, Já. který dělá dokument celý. A pak to můžeš se střihat, že by si na Jasné. toho udělal DVDčko takové nějaké pěkné. Však Jo? to, jasné, pro vás. To je dobré tady to, co jsme dostali k tomu batohu. To je výborné. Tomiku, nechceš energii dodat? Sežer si tady tu tyčku. Kaž, čeho to je dobré? To voltáž. To nám dali. Tak si dáme. Takže to máš v pytlíku. Dáme na půl a pak dáme to moje na půl. Já už jsem půl snědla. To nevadí. Na čtvrt. Tak na tady máš. Je zima, já bych si musela asi vůbec mikinu jedně. Jsem to nechtěla. Romantika při svíčkách. Romantika při svíčkách, to je pravda. Super. Ty boty jsou roztažené. No, tak tím nám ušetřili teda. Podívej, jak to tam perfektní je. Světýlec a světýlec. Když se rozední, tak nebudou světýlka. To pak budou až ve Frenštátě světýlka. To je krásný. Kde to jsme? Lysá hora, Správně. nejvyšší hora Beskyd. Perfekt. Jo, zatím to jde podle plánu. Prosím? A je rychleji. Jo, líp, no. Tak tam mám takový, to bude i Verča vědět, takový světle modrý kalhotky s tmavou modrým lemem, to někde z Ameriky Olha dotáhla. Ať se na to podívá. Světle modrý kalhotky. S tmavomodrým lemem, Verčo. Ty jsi to dovezla asi z Ameriky nebo Petra. Nebo takové lehonké jsou, úplně průhledné. Se točí. Takže prosím tě, kalhotky, slípovky, pudr jako dětský zásyp a náplast, A co to protože mi máš? musí zachránit píču, protože jsem si odřela tady ty od kalhotek. Takže prostě na mojí píči záleží naše budoucnost.
Teda, Tomiku, ty jsi tak úžasný, že nám děláš takový skvělý dokument. Moc děkujem. Ještě si tady máme v týmu. Jsi skvělý. Co bychom bez tebe dělali? Ani fotku bychom neměli. Šli byste sami. Ale neměli fotku bychom bychom neměli. dokument. Si říkali, že pořád zdržuje nějakým focením, ale pak jsme mu řekli, že i když budeme pludit, takže ať fotí, protože budeme mít aspoň nějaký pěkný dokument, který nikdo nemá, protože nikdo se nezdržuje tím, aby nějaké dvě baby pořád tady točil a fotil. Když to náš speciální režisér. To teda jako Zasloužuje. This poet lies, heaven never touched earthly face. The waitress said this night was ours. Dochází baterka. Jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k šibenici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k márnici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko, kdo to ví, kam tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede. Jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k šibenici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k márnici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko, kdo to ví, kam tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede. Jak je to ještě daleko, ke Karlově, to moc bolelo, trápilo, pad kolo uvozu se točilo, jo. Skončilo všechno, co mě kde bolelo, všechno, co mě kde bolelo, všechno, co mě kde bolelo, jo. Všechno, co mě kde bolelo, Skončilo, všechno, co mě kdy bolelo, Skončilo na zemi, na téhletý trase zase zdá se, má se stát, něco zlýho stát se mi. Ještě daleko k šibenici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko k márnici, jak je to ještě daleko, jak je to ještě daleko, kdo to ví, tam tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede, tahle cesta mě dovede, jo! Jak je to ještě daleko,